Kopec na Vinici se nachází na okraji města asi 2 km severovýchodně od Kolínského Zálabí. Toto místo leží 248 metrů nad mořem. To je o celých 50 metrů výš než je starý most, což z něj činí nejvýše položený bod v Kolíně. Rovnoměrný umělý kopec skrývá skládku odpadu, která byla v minulosti zasypána a zatravněna. Jsem si uvědomil, že tady lidi je prostě třeba zvát, protože je to místo, které vypadá jako nedotknutá příroda, i když vlastně pod tím jsou ty odpadky a jsou tady krásné rozhledy, že je dobré počasí vidět Krkonoše, vidět Bezděz, vidět Ralsko a vidět tady ty kopce jako Kutnohorské a dál. O připomenutí tohoto klidného vyhlídkového místa se zasloužil tým občanského projektu Otevřená ulice. Jako první přišla s touto myšlenkou Hana Morová. Ve středu 27. června se tu od 5 hodin odpoledne konalo setkání ve stylu Otevřené ulice, s tím rozdílem, že zde nebyla žádná elektřina ani stánky. Lidé však mohli využít připravené ohniště nebo si poslechnout živou akustickou hudbu v podání skupiny Hadec a Grand. Podle pořadatelů by se zde mohla uchytit moderní křížová cesta, kdyby se lidé setkávali, na chvíli zastavili a rozhlédli se po krajině. Na téma křížových cest vyprávěl i kolínský farář Jan Halama, který se také postaral o rozmístění dočasných informačních tabulí o křížových cestách. Chtěli jsme, aby lidé trochu měli představu, že co to může být takovým modernějším vydání. Tak jsme sebrali fotky z 10 míst, různých míst, většinou v Čechách, jedno ze Slovenska, kde se postavili v této novodobé historii křížové cesty. Rekultivovaná skládka je z každé strany podobně strmá. Lidé si tak mohli zvolit několik přístupových cest. Nejčastěji však přicházeli od blízké kolínské hřebařské drážky, kde mohli i bezplatně zaparkovat. Ondřej Hruška, Televize Kolín.